Já budu krátké, já si myslím, že všechny tři utkání, které jsme proti sobě odehráli, byly velice podobné. Chvilku tahal za pilku jeden, chvilku druhý. Jsme rádi, že jsme konečně bodovali za tři body, protože si myslím, že jsme to zasloužili po 60 minutách. Ano, naprosto souhlasím. V dnešním zápase určitě za 60 minut byly lepší Benátky. My jsme v první třetině, bohužel ještě asi na nás dolehla, viděl jsem to i na tréninkách, porážka sobotní a když jsme začali mít pohyb, začali být důraznější ve druhé třetině, tak samozřejmě štěstí, který jsme urazili v první třetině, se spravedlivě otočilo na stranu Benátek a pak jsme se tlačili do Benátek, ale Benátky nám všechno zblokovali, hráli výborně obranný box a vyráželi do protiútoku a já s tím souhlasím, že všechny tři utkání byly takovýhle, jaký byly dneska a nemůžeme mít pořád štěstí.